Krasnojarsk. Zase přesně na minutu jsme přijeli, to snad není možné. České dráhy by se tady měly jezdit učit. Takže 7:45. Krasnojarsk. A můj plán je být tady do zítřka. A 16:40 mi to zítra jede. Byla konečná mimochodem, takže takhle vypadá prázdný vagón. Plackarta. Poprvé jsem přijel na konečnou a všichni vystupovali. Já jsem samozřejmě poslední. Tohle stojí samovár. Bohužel trend drahých ubytování na nádraží pokračuje. Tady zaprvé nemají vodu do 10. což je ještě týden. A za druhé chcou téměř 1200 za jedno lůžko ve 4-lůžkovém pokoji. Že to je hodně přepálené, předražené, tady bych určitě nezůstal. Dál, pokud bych si tady chtěl nechat baťoch, tak bych musel zaplatit 220 a do 12 bych se ho musel vyzvednout. Čili taky hodně velká, hodně vysoká cena a pro mě absolutně dneska nepřijatelné. Já musím dneska do hostelu, hodit si tam baťoch a potom jít do města. Jinak takhle pořád ještě vypadá železniční nádraží. Jo? Takhle může vypadat nádraží. Tady je nějaká zóna, kde si hrajou děti. A vím, že my máme někdy pěkné nádraží, ale to se prostě nedá s tímhle srovnat. Tady je krásné, čisté, osvětlené. V zásadě nové nádraží. Možnost ubytování, takže v tomhle Rusáci určitě vedou. Marně hledám ty bezdomovce. Sice někteří pasažéři můžou trošičku bezdomovce připomínat. Tady mají fitko. Obdivováním jejich nádraží jsem strávil určitě 20 minut a paní se mě ptá na informacích, co hledám. Říkám jenom, že obdivuju jejich nádraží, jak je čisté, a tak byla potěšena. Takhle by to mělo vypadat. No. Některé naše nádraží jsou prostě ostuda, hlavní například. Časově jsem teď na tom perfektně, protože máme něco po 8 hodině. Je určitě lepší přijet na 8 než 4:30 do města a potom 9 hodin někde bloudit trochu v polosnách, jak to bylo včera. A vyspal jsem se dobře. Nebylo ani chladno, ani horko moc. A teď mám nějaké 4-5 hodinek, než se budu moct ubytovat na hostelu. Takže já si tam teď hodím baťoch, doufám, že se nějak domluvíme. Tak ani před nádražím nikdo neotravuje, může si tady stát, řádí taxikáři nenahání. Že Rusko má jedno velké plus u mě. Opravdu. Kousek odsaď mají být stalby, což mají být takové prachovské skály. Tam se to nevidět, tamhle. Mezi těma budovama jde vidět jeden kopec. Že odpoledne, pokud vydrží počasí, tak si tam zajdu. Tu máme 9 hodin a já jdu z hostelu, kde jsme se bez problému domluvili. Nechal jsem tam baťoch, zaplatil jsem přímo 300 za jednu noc, což bylo levnější než na bookingu, ale dám mi slevu, protože nejde teplá voda. A co ano. A dokonce v pokoji jsou lidi z Německa a Polska. Jak to bude po druhé, co uvidím někoho z Evropy. Je náměstí revoluce, samozřejmě s tímhletím panáčkem. Tamhle mají krajský úřad celého Krasnojarského kraje. Tamhle je knihovna. A tady je centrální park. Docela velký na to, že jsme přímo v centru města. Hned jsem se ptal na svůj podnik, Velká ložka, ale údajně to tady nemají, mají něco jiného, že se jmenuje nějak 7 slonů a je to přímo v centru.
taky je to jídelná, má být nějaká docela slušná, takže tam se teďkom vydám, protože si potřebuju dát nějakou vydatnou snídaní. A památky mě teďkom nezajímají. Jsou palmy na Sibiři. Jak se to tu nehodí. Koukám na ten relief, už asi možná 2-3 minuty. Ale moc jsem ho nepochopil. Jsou tam pušky, nabodáky, samopaly, nejspíš kulomety. A ženská, která nejspíš vyráží do boje. Prsa venku a v jedné ruce drží kladivo, v druhé zase serb. Nejspíš to má být nějaká alegorie, nejspíš ženy v boji, že jinak mi to ten smysl zůstává skrytý. Ale ty žihadla venku. No a začíná nám pršet, takže já se jdu uklidit někde do jídelny. A už vím do které, k těm slonům. Plov za 79 a dále tohle je nějaké vepřové a pohanka za 135. Dohromady všechno 214. Tady někdo blbě zaparkoval. Když odtah nebude, frajer se vrátil dřív, vysolil prachy a teď ho blokujou. Asi chcou ještě něco navíc. Městský teploměr ukazuje 23 stupňů, takže ideální teplota, jenom kdyby nepršelo. Za mnou věž a magistrát města Krasnojarsku a tamhle je Jenisej, takže já si tam skočím ještě, než se úplně rozprší. Opera a balet. Jeden ho točí a ten druhý píše SMSku. Jenisej, další sibirská mega řeka. Včera ob, dneska Jenisej. Jenisej je řeka se 7. největším povodím na světě. Tady nejde vidět celá, protože tady je ostrov, ale tamhle jde vidět celá směrem na ty stavby, které jdou vidět pod tím jedním obloukem. Jsou asi 13 km daleko. No a samozřejmě nebylo by to správné ruské město, pokud by v něm nežil a netvořil Jaroslav Hašek. A to se mělo stát na téhle ulici, ale bohužel zatím nevidím žádnou cedulku. Měla by tady být. Původní dům byl samozřejmě zbořený a postaveny tady tyhle z ty hrůzy. Ale možná, že jsem ve špatné ulici. No tak už jsem doma. No, ono to není ulice, i když to tak vypadá, to je jenom nějaký dvůr. Ale ulice je ta další, mělo by se jmenovat Parížskou komuny 14. A mělo by to být hned ta další ulice. To je ona ta ulice, Parížskou komuny. Tam je 10, 12, 14 musí být tamhle. Tak tahle hrůza se na tom místě postavila. No a už to vidím, je to přímo tady dokonce. 14, Parížskou komuny 14. A je to městě nachodil se. Na tomto místě se nacházel dům, ve kterém od února do června 1920 žil český spisovatel Jaroslav. Český pisatel Jaroslav Románovič Hašek. Takže podle Wikipedie to bylo od února do května. Ale tady se píše, že od února do června 1920. Nejenom, že tady žil, ale on se tady i oženil. A to po druhé ve svém životě, poprvé, když se jako nestačilo rozvést, takže pořád byl ještě ženatý s tou první. A tady si vzal z Šuru ženu, kterou si přivezl z Ufy. Kousiček odsaď. Je říční přístav. Tamhle, já se jdu, zajdu podívat, jestli
Jestli tam je nahoru něco smysluplného nejezdí. Opět jako v Kazani, celá budova říčního přístavu je zavřená, kolem je plot, dovnitř si nedostanete, jenom z druhé strany je salon krásy a sedí tam nějaký týpek z ochranky a ptal jsem se ho, kde si můžu koupit lístky, že neví. Takže to mě moc nepřekvapuje, ale tam je možná ještě další budova, tak tam se ještě půjdu podívat, tak tam možná budu mít štěstí. V té budově vzadu opravdu jsou kasy a jezdí to v zásadě na dvě místa. Za prvé je tady Dudinka, která je úplně na severu, u Norilska. A potom je Bor, co je asi v polovině té vzdálenosti. Pak jsou tady dvě možnosti pro turisty. To je na 5 hodin a tohle je na 10 hodin. Na počasí si nebudu stěžovat, prší jenom takhle honce. Ani nemusím mít deštník. Když musí pršet, tak ať prší takhle. Máme 12 hodin, něco po. Já se teď pomalu budu vracet na hostel. Tady jsou cedulky, kdo všechno navštívil tuhle budovu. A byl to Čechov, mladý carevič Nikolaj. Dál polárník Nansen. No, další neznám. Kdybych tady bydlel, koupím takový barák, udělám z něho hotel a každý turista vám urve ruky. Každý by chtěl zkusit, jaké to je žít v takovém pravém ruském, sibirském domu. Za mnou budova FSB a má tam napsané příjem. Tak, tam bych nechtěl být přijatý. No konečně se stalo to, co jsem očekával, za co jsem se modlil. Konečně se vyjasnil, ale máme 6 hodin, takže stál by jsem dneska nestihl. Dům Arbekova. Velký dřevěný dům z počátku 20. století. Prakticky až na ty okna. Si myslím, že na to nikdo nešáhl posledních 100 let. Absolutně nemám ponětí, jak se v tom žije v létě, když jsou vedra, anebo v zimě, když je kosa. Já jsem nahoře nad městem, pode mnou je centrum. Tamhle jsou ty stavby, které jsou dneska pro mě absolutně nedosažitelné. Půjdu zítra a doufám, že bude lepší počasí. A já teď mířím na hřbitov, který je za mnou. Tady. A měly by tam být hned dva pomníky Čechoslovákům. Tak se jdu podívat, jestli to najdu. Určitě je potřeba říct, že takhle si prostě člověk hřbitově nepředstavuje. Vypadá to spíš jako rumiště. Potřeboval jsem na záchod, a protože mužský je zavřený, jsem musel jít na ženský. A bylo to poprvé životě, když jsem šel na ženský a už tuto zkušenost nechci opakovat. Protože tohle se moc často nevidí. Takže takhle vypadají ženské záchody. Půlhodinové hledání nakonec neslo ovoce. Já jsem u starého pomníku československých legionářů z roku 1919. Musím říct, že mi hodně pomohla tahle fotka na válečných hrobech, kde jde vidět ta budova povzdálí, která teď moc nejde vidět tím komínem. A na druhé fotce jde vidět vlastně ten stejný pomník z druhé strany a je tam tahle ta kaplička, nebo co to je. Takže já jsem věděl, že to bude někde mezi. Šel jsem tudy hlavním vchodem, ale vůbec se nemusí nakonec jít v hlavním vchodem, protože tady je samostatný vchod. Ale souřadnice na válečných hrobech, bohužel zase špatně. Takže jdem na ten pomník. Vypadá z téhle strany. Už hodně staře. Má už hodně za sebou. Je to prakticky 1919, je to přesně 100 let.
nejspíš pískovec, protože už se docela drolí. A nápis. Budouť pamětí jména vašeho ctíti a v národech vám vždy pokvete věčná sláva. Vždy pokvete věčná sláva. 1919. Tak tohle je ten starý. A cestou na hlavní ulici je ještě jeden nový. Na fotkách to vypadá trošičku jinak. Jsou tady hodně bílé kamenky, ale ty prostě už zmizely. A tady je nový. Na památku československým legionářům 1918 až 20. Na památku československým legionářům 1918 až 20. A ještě určitě slovensky? Na památku československým legionářům. Že tady to je a nemusí se jít vůbec hlavním vchodem. Je tady speciální vchod kvůli toho udělaný. Sice dvířka se vylomily, protože už jsou staré a zrezivělé. Ale dokonce je tady i zastávka. A to je ta budova, o které jsem mluvil, a ten komín za ní. To je prostě ta hlavní z toho centra. A tady po levé straně je ten hlavní vchod. Takže se dá vystoupit i na zastávce a já řeknu na které. Je to zastávka Memorial Pabiedy. Na tomto památníku z roku 2006 bývají občas nějaké vulgární nápisy, ale nic jsem tady teď nenašel. Tento památník je naprosto unikátní, protože je pouze jeden ze dvou originálních památníků, které se dochovaly od dob československých legionářů. Další je ve Vladivostoku. Ale samotný památník je v hodně špatném stavu. Prakticky se drolí. Sám se odroluje. Tohle je beton, ale i ten beton se mi prakticky drolí pod rukama. Tohle je pískovec, na to ani nechci šáhat. Odtud mi ten Krasnojar vyloženě připomíná Žilinu. Akorát, že Žilina má 15x méně obyvatel. Tady jde vidět, jak jde předělat starý barák na nový. Stačí pár plastu. Totež dřevěný baráček na plastový. Krása. Není možné, abych já natáčel a někde nebyli lidi, nebo případně neseděli aspoň v autě lidi, ale tohle to je prostě ruský národní sport. Sezení v autě, anebo somorování cigaret. Naštěstí nekouřím, takže to druhé se mě netýká. Ale ptají se mě. Jsem na vrchu u kapličky a mám celý Krasnojarsk jako na dlani. Že tamhle někde pod tím kopečkem je železniční nádraží. Hned u toho já mám ubytování. A teprve tam někde vlevo, což teďko mi nejde vidět se tou holkou, je centrum. Tak bohužel od rána silně pršelo, dnes to vypadá takhle, teďko na chviličku přestalo, takže stavby se nejspíš konat nebudou.
Máme 3:15, za hodinku mi to jede. A nemůžu říct, že by celý den pršelo, ale prostě jsou tady velmi silné přehánky, které můžou trvat tak půl hodiny, hodinu. Takhle může mít tak skoro půl metru na hloubku. A jsem rád, že jsem nakonec nešel do toho, na ty stavby. Nerad jsem se toho zdával, ale co se dá dělat, když je takové počasí. Prostě všechno 100% nemůže být. Teď mě čeká cesta do Jirkutska. Odjíždí mi to 16:19, což je zhruba za hodinku, a v Jirkutsku bych měl být popolední, nějakých 12:30. Takže jedna z těch dlouhých cest, ale to je nic proti tomu, co bude potom Čita až Vladivostok. Jsem zvědav, jestli budu mít plackartu, a jak se znám, tak budu mít zase plackartu. Tady to máme vlak 58, ten první Kyslovodsk, Irkutsk. Přijel 15:34, odjíždí 16:19, což je za 3/4 hodiny ze čtyřky. Tentokrát mám tolik zásob, že se mi to ani skoro nevešlo do baťohu, i když ho mám poloprázdný. To je moje místo, samozřejmě vrchní. Tři čtvrtě na 8. Město Ilansk. Sedím se dvěma takovýma nepříjemnýma ženskýma v tom kupe, nebo v tom otevřeném kupe, takže cesta se bude táhnout. Takže už jenom těch 15 hodin a jsem v Irkutsku. Na cestování vlakem, tak jak jsem pochopil v Rusku, je nejdůležitější, s kým sedíte. Někdy máte štěstí, a to je vyloženě náhoda. Někdy se stane tak, jak mě, třeba teďkom, včerejška na dnešek. Jsou to dvě naštvané ženky, které nepromluví ani slovo. Doufám, že příště to bude lepší.